Mošťákovo blues. Teď se s tebou nemůžu vybavovat, Filé. Musím vyřešit moc velký problém. Je tu ta chvíle v roce, kdy si jeden z mých pošťáků, Herman Poust, bere dovolenou. Našel jsem někoho, kdo je dost naivní, aby ho nahradil nového rekruta. Volal jste mě, pane? Ano, jistě, jen pojď dál. Mám tu pro tebe první úkol. Ubohý chlapec. Musíme koupit něco k snědku. Jen doufám, že to stihneme dřív, než přijde pošťák, abych mu mohl pořádně znepříjemnit život. Nicméně jídlo je mnohem důležitější. Jen klid, Hermane. Pěkně si užívejte dovolenou. Já to všechno zvládnu. Je to tvrdá trasa, Stew, a ty si právě vyšel z pošťácké školy. Nebojte. Učili nás, že tvrdé trasy nejsou. Pouze milé trasy, milé ulice, milé domy, milí lidé a dokonce i milá zvířata. To ses ještě nesetkal s tím kocourem. Cože? Brzy zjistíš, proč tak nutně potřebuju dovolenou. Vidíš tamhle ten dům? Jistě, vypadá jako úplně normální dům. To jo, koho by napadlo, že v tom domě přebývá příšera? Příšera? A tam? Žertujete? Věř mi, že nikdy v životě jsem nemluvil vážněji. Je to dům Johna Arbuckla a jeho kocoura. Kocour a příšera? Ho, ale Hermane... Nebude ti do smíchu, až se s tím kocourem setkáš. Zrovna minulé úterý jsem tam doručoval poštu. Prosím, dost, ne! A potom ve středu? Nikdy nevíš, kdy ta příšera udeří nebo s čím novým zase přijde. Když je doma, musíš při výkonu své práce vzít svůj osud do svých rukou. No tak, je to jen kocour. Vy přeháníte. Sledujte, dokážu, že se kočky nebojím. Počkat, ty nevíš co? Chudák kluk, měl před sebou ještě celý život. Měl jsi kliku, právě není doma. Už jste v klidu? Jeďte na dovolenou, já ty vaše pochůzky zvládnu a to bez problému. Užívejte si na pláži. Já se ho snažil varovat. Já se snažil. Přesně tak. Já zastupuji vašeho listonoše. Dnes odjel na 2 týdny na dovolenou. Kde je náš pošťák? Kde je ten muž, kterého tak rád mučí? Aha, určitě si vzal 2 týdenní dovolenou a někdo za něj zaskakuje. Nemůžu čekat 2 týdny, abych týral svého pana pošťáka. Musím se toho záskoku co nejrychleji zbavit. Je 7 kroků, jak odstranit pošťáka. A to na dobro. První krok? Vytvořte prostředí důvěry. Musí uvěřit, že je všechno v pohodě, a to i za cenu určitého sebezapření. Sledujte. Ale ty jsi určitě Garfield. Má sláva mě předchází. Že ty jsi ten nejpřítulnější kocourek, viď? S tebou nebudu mít žádné problémy. Absolutně žádné. Zítra 2. krok. Takže už je zítřek, čímž se dostáváme k 2. kroku. Show začíná. Co? Hej! Co to? Hele, ať je to kdokoliv, už dost! To není vtipné!
Máte nějaký problém, pane? Někdo z vašeho domu by pořád háže ty dopisy zpátky. Mě neobalamutíš, Garfielde. Já vím, neobalamutil jsem tím ani sebe. Co je mezi tebou a tím pošťákem? Zřejmě nedokážu odolat mužům v uniformě. A je tu další den a čeká nás třetí krok. Obohacení života. Takže, ať je tam kdokoliv, teď strčím dopisy do schránky a dnes tam určitě zůstanou. Bezva, jsem rád, že jsme se dohodli. Doručit, nemůžete se mi vracet. Pomoc! Juhu, pane pošťáku, skvělá prácička. Myslíš, jak jsi chytrý, ale já ti ukážu, k těmhle kouskům jsi směl vybrat jiného pošťáka. Zítra vele důležitý čtvrtý krok. Mu to oplatím svou vodní pistolí. Jakmile ten zatracený kocour něco udělá, tak ho pořádně pokropím. Just neletíme vzhůru. Co se stalo? Upadlo ti to. Jo, a mimochodem, to byl čtvrtý krok. Dobrý nápad. Myslím, že tu věc naplním hroznovým džusem. Pátý krok, ještě lepší. Doufám, že řádně ocenil, že díky mé pomoci je dnes pošta doručena mnohem rychleji. A hele, to byl Johnův účet za plyn. Hermane, tady je Stu. Stu, já jsem tušil, že se ozveš. Ten kocour, je on... Je nepřemožitelný. Dosud ho nikdo neporazil. Možná bys mohl zkrátit svou dovolenou a společně... Odpověď zní ne, naschle. Jsem ztrácen. Tak jo, musím to zvládnout. Nesmím to vzdát. Ať bych moc rád. Šestý krok, otevřená válka. Hele, tvá pištělka nepíská, kocoure, vůbec nic neslyším. Taky, že nemáš vůbec nic slyšet. To je totiž ultrasonická pištělka. Má tak vysoký tón, že ho slyší jenom psi. Je to velmi speciální psí pištělka. Přitahuje tu nejhorší noční můru všech pošťáků. Smečku hyperaktivních čivav. Pomoc! Jsou tu hyperaktivní čivavy, je! Pomoc! Tohle je lepší nevidět, vážení, věřte mi. Není to hezké. Prosím, dejte mi jinou trasu. Klidně budu dodávat odpad do toxické skládky. Udělám cokoliv. Hlavně mě zbavte té trasy s tím kocourem.
Předpokládal jsem, že to tak dopadne tak jako vždycky. Omluvně, zlato. Ano, že mám zkrátit svou dovolenou, ale pane, to já nemůžu. Kolik mi přidáte? Tak přihoďte ještě jednu stovku a jsme domluveni. Každý rok si beru dovolenou a každý rok mi přidají za to, že se vrátím trochu dřív. Už tam jít nemusíte. Vážně? O, díky, díky, díky. Zavolný, zavolný. Neponesu poštu do té ulice a hlavně do toho domu. A tím se dostávám k poslednímu kroku. Sedmý krok? Poplácejte se po zádech za dobře odvedenou práci. A pořádně to oslavte. A to je život. Páni, kdo mi asi přinese poštu? V českém znění hráli Vladimír Čech, David Prachař, Kristýna Lukešová a další. Na českém znění spolupracovali Jana Žlábková, Lenka Lukešová, Zdeněk Dušek, Eva Maxová, Lucie Matoušková, Alena Poledňáková, Vladimír Tišnovský a Jiří F. Svoboda. Vyrobila Česká televize 2010.